Druhý den volala jeho přítelkyně a Jakub nebyl. Byl zlikvidovaný. Co se týká Radovana Krejčíře, tak tam ta jeho snaha ukrývat peníze v zahraničí, ta byla velká. Ne? On měl nějaká konta ve Švýcarsku, dokonce v Libanonu, pak se přesunul na Seychely, kam se snažil přesunout ten majetek. Jsme potom na tom šli, že to byl jeho dvorní advokát. Měl 2 lidi, že? A shodou okolností a smůla pro něj, oba dva byli moji informátoři. Takže na ty české věci a na zařizování těch offshoreů měl Jakuba Konečného a říkám, Kubo, nevyjde vám to. Tohle to poslední Krejčířovi nevyjde. Ty budeš ten, o kom on si bude přesvědčený, že ty za to můžeš. Druhý den volala jeho přítelkyně a Jakub nebyl. Byl zlikvidovaný. Myslím si, že tohle to musel být i pro Krejčíře velký šok. Likvidace Jakuba prostě nic nevyřešila. Být jeho, tak stát přišel o 9 miliard.